Jdeme. Jo, skoro tě dostal. Ani na chviličku. Ani na chviličku. Ani na chviličku. Ale jo, už si ti zatmělo hlavy. Vůbec ne. Ale jo, Vůbec určitě. ne. Vůbec ne. Pánové Volker a Trivet? Ahoj, Star. Vítám vás, jak se daří? Dobře, teď už moc dobře. Děkuji vám, madam. Není zač. Hned s těmi loupežemi neměl nic společného. Banka odvolala obvinění. Hned zítra ho pustíme. Víte, že opravdu tři televize volali, že by chtěli koupit jeho příběh. Byli za ním v celé a hádali se o to, kdo mu první napíše šek. A ty peníze budou stačit na celou hypotéku. Tak proto se s nimi hned domlouval. A musíš sehnat Wesleyho Snipese, aby si se mnou zahrál. Něco ti řeknu. Ty vypadáš mnohem líp než Wesley Snipes. Podstatně. To je fakt. Dámy a pánové, prosím užší pozornost. Poprvé vystupuje na veřejnosti a poprvé vystupuje mimo indiánskou rezervaci. Je to náš strýček, pan Ray. Potlesk pro Raye. Indián zastaví u světel za volantem obrovského nového Cadillacu a texaský miliardář zastaví hned vedle něj ve svým krásným velkým Cadillacu. Kouká vedle, vidí Indiána a říká: hele náčelníku, jak to, že Indián řídí tak velký krásný Cadillac? A náčelník řekne: Sitting Bull taky nejezdil na obyčejný herce. V českém znění účinkovali Petr Pospíchal, Martin Sobotka, Zlata Adamovská, Vladimír Ráš, Antonín Molčík, Filip Švarc, Jana Vařasová, Jiří Zavřel, Bohumil Švarc, Pavel Chalupa, Antonín Navrátil. Překlad Zbyněk Skřivánek, zvuk Martin Václavík, produkce Marek Jindra, dialogy a režie Jiří Kvasnička. České znění vyrobila Česká nezávislá televizní společnost Nova 1997. Když jsem to vzdala, přestala se snažit, tak mi nebesa seslala dva úžasný chlapy. To je to. Kde pak nebesa? O štěstí své dcery se nejlíp postará maminka. Vdáš se a basta. Premiéra v pátek večer na Nově. Musíme vás poslat zpět. Chceme vás evakuovat. Já bez svých lidí neodejdu. Dovedeme je do bezpečí. Pošlete mi 3 vrtulníky. Slzy slunce. V pátek večer na Nově. Potřebujeme pomoc. Kdyby na mě dali už dřív, tahle katastrofa by se nikdy nestala. Lidé dělají chyby denně, ale ta moje stojí životy. Nemůžete čekat zázraky, když máme omezené prostředky. Moji hasiči tam umírají. Dochází nám čerstvá pitná voda. Megafilm Záplava. Druhá část v neděli na Nově. Dámy a pánové, Tomio Okamura. To je to jako hezký, jako. No já nechci do Chorvatska. Všichni si myslí, jaký jsem odborní na Chorvatska, já jsem tam nikdy nebyl. Ono by to asi taky vypadalo, by si říkala, Japonec v Chorvatsku. tak jedem. Jindřich Zobl, westernový artista. Jako máme říkat vesterné, nebo když přijdu někam na show, tak mi říkají, hele, přišel Prácka. Mr. GS. V neděli večer na Nově. Zářivá barva plná zlatých odlesků, tak tam mě rozzáří. Proto jsem podlehla novým odstínům Glossy Chocolate od Casting Creme Gloss. Jejich lahodně zlatým odleskům se nedá odolat. A to vše bez amoniaku. Casting Creme Gloss od L'Oreal. Čokoládová pralinka karamel. Vaší kráse se věnujeme již 100 let. Protože vy za to stojíte. Jsem ze země lahodných chutí, cereálí a mléka. Pozor na čokoládu! Dochází nám palivo! To je čas na
Brumíka. Měkkou svačinku plnou cerálí, kalcia a navíc bez konzervantů a barviv. Pepe Brumík, přírodní pohon pro malé objevitele. V Heinz velmi starostlivě vybíráme každé rajče. Proto vám můžeme zaručit originální chuť vašeho kečupu. Žádný jiný kečup nechutná tak jako Heinz. Adidas vyvinul nové antiperspiranty Action 3 s třífázovou technologií Drymax systém. Chrání proti potu, chrání proti zápachu, pohlcuje nadměrnou vlhkost. Drymax systém až o 40% účinnější. Adidas Action 3, nejúčinnější ochrana proti pocení. Když jsem šťastná, směju se celým svým tělem. Miluji nové Nivea Happy Time tělové mléko. Bambusové mléko dodáme pokožce hedvábnou jemnost. A jedinečná vůně citrusových květů skvělý pocit po celý den. Nivea Happy Time, protože krása je radost ze života. Objevte nová Nivea tělová mléka. Číslo 1 v péči o tělo na světě. I v létě dostává náš obranný systém pěkně zabrat. Venku jsme od rána do večera a špinavé ruce moc neřešíme. Ale právě bakterie ze špinavých rukou jsou, zvláště během jídla, zkouškou pro obranný systém. Proto je dobré ho posilovat i v létě. Dávat si každý den lahvičku Actimelu. Působí v břiše, kde je 70% imunitního systému. A právě tam Actimel pomáhá posilovat obranný systém. Pro dokonalý pocit ženskosti zapomeňte na žiletky. Vyzkoušejte nový Vít depilační krém bez spreji se zvláčňujícím komplexem, který chloupky účinně odstraní a postará se o vaše dokonale hladké nohy. Buďte krásná a sebejistá díky pokožce hebké na dotek. Vít, hebký dotek krásy. 88% čtenářek Kosmopolitanu dosáhlo s Vítem hladší pokožky než poholení žiletkou. Díváte se na symbol čistoty, jasu a fantastického lesku, který je koncentrován v nové červené složce Powerball Kalgonitu Quantum. Je to pouze mytí nádobí, ale zasloužíte si dokonalý výsledek pokaždé. Kalgonit Quantum je hodnocen jako nejkvalitnější a nejúčinnější produkt. Kalgonit, diamantový standard. A nyní pořídíte vybrané produkty Kalgonit 1+1 gratis. Řekni sýr. Sýr. Na co myslíš? Myslím na želetavu. Na 150 let staré želetavské sklepy, ve kterých dozrává jen ten nejjemnější sýr. Myslím na to, jak pečlivě vybíráme ten nejchutnější sýr. Na nezaměnitelnou chuť myslím vždy, když se řekne sýr. Jemné plátky želetava. Tak má chutnat sýr. Cestovat teď chce každý. Se zvýhodněním cestovatel teď máte příchozí hovory v zahraničí úplně zdarma. T-Mobile pro společné zážitky. Podívejte, novinka od Brumíka. Je bez náplně, bez barviv a konzervantů a včelky do něj pro jemnější chuť přidali med. Nový Pepe Brumík medový. Energie pro malé objevitele. Dokáže tohle vaše tatarka? Jediná tatarka bez konzervantů. Heinz, originál již 140 let. Miluji Elnet. A teď jsem objevila nový Elnet pro objem od L'Oréal. Snadno se vyčesává. Obohacen o prokeratin dodá mým vlasům objem na celé 2 dny. Účes drží perfektně. Pro mě ten nejlepší lak na světě. Nový Elnet pro objem s prokeratinem od L'Oréal. Vaší kráse se věnujeme již 100 let. Protože vy za to stojíte. Co tady děláte? Obědvám. To je vám jedno, že převorové po celé galaxii zneužívají nevinné chudáky? Lákají je do totalitní církve, nebo je dokonce vraždí, když odmítnou? Co takhle otravovat Jacksona? Hele, vy máte podnikat mise hvězdnou bránou. Tak do toho. Očistíme galaxii od padouchů. Ať si Daniel myslí cokoliv, můžu vám v tom pomoct. Vím, jak to tam chodí. Jsem fyzicky zdatná, umím se zbraněmi a jsem nebezpečně přitažlivá. Byla bych přínosem pro krk.
to je približne 159 eur. Spolu s vedľajšími príjmami do koľky to tak rátame. Tak najviac sa menia cena potraviny, čiže na stravu a drogériu, vzhľadom k tomu, že